velmi intenzivní den pracovně a stihla jsem spoustu věcí, zítra je pátek, čeká mě opravdu zase nabitý den, ale pořád platí, že mě to náramně baví, když je to fakt náročný, tak jsem nadšená a i když jdu zítra prezentovat něco, tak se taky na to těším. Psala do noci, asi do 1 do rána a fakt se blížím k konci knihy, kterou píšu a která se bude jmenovat Svět podle Evy. A zbývá mi poslední část. A tam bude mít takových 8-9 stran. No a já si chci fakt užít, protože ta poslední část musí být dost dobrá. Svěžná. Tam to prostě musí všechno do sebe zapadnout. A nebo taky nemusí být úplně všechno zodpovězeno, že jo? Myslím, že obětěn do toho 100% zdárný dokončí. Cílem je si to užít. Tak je neděle před obědem a já vyrážím pěšky na Nové Butovice do obchodu jménem Action, kde se si podívám na nějakou podzemní výzdobu, ale hlavně si začít schromažďovat nárobky na svíčky, protože jsem stříhá metru, prostě kniha, kterou píšu, je prakticky dokončena a tím pádem se mi uvolní ruce na to začít se věnovat jiné aktivitě, kterou jsem měla v plánu na podzim. Takže si chci jako kouknout, co prostě nabízejí, prodávají. A jdu pěšky, protože jsem zjistila, že v týdnu méně chodím, než býval můj dřívější průměr kroků, takže jsem si říkala, proč nevyužít ten čas a trochu do toho nešlápnu. Proč? Proč? Zahla jsem za a jem in Nové Butovice. Wow, takže teď si dovolte vzít nákupní čakru. Než tam dorazím, ještě pár slov k YouTube jako takovým. Já jsem v covidu hodně začala sledovat různý lidi, protože prostě byla doba taková YouTubeová. Sama jsem si založila kanál, dělala jsem na ně autorský čtení. Pak jsem vlastně začala dělat tady ty vlogy. Blabla, long story short, proč to říkám? Já jsem včera odlajkla zase jednu z těch, kterou jsem prostě začala sledovat, protože tam mi došlo přesně to, co já dělat nikdy nechci. Ty holky, protože jsou chytrý určitě a citlivý holky a nejsou určitě v životě špatný, tak prostě dělají videa, kde tlačí obsah o úplných kokotinách. Asi už to skončí u toho, jak mixují juice a ty záběry jsou schválně už 3-minutový, protože nemají ten obsah. Už to vlastně i přestávají stíhat, protože hodně smrče chodí do práce, že jo? A je to hrozně na úkor kvality. A já to vlastně už nechci sledovat, protože mi to absolutně nic nepřináší. A navíc oni prostě pořád veře, oni fakt sdílejí veřejně úplně cokoliv. Já nemám nic proti sdílení, já jsem sem ráda otevřená, ale od samsaď po samsaď. Jsou věci, které mě absolutně nezajímají. To, kdy mají ty holky jako periodu, pořád se na něco vlastně stěžují. Jedna si vymyslí, že poběží maraton v New Yorku a vlastně pořád brečí, jaký bolí ty tréninky. Tak si prostě nedávám takovýhle cíle. Jako, ta jasný, že to bude bolet, když chcete běžet maraton, teď to je masakr, že jo. Ale myslím si, že jakoby, já nevím, jaký to český slovo, anglicky se tomu říká oversharing, jakože sdílíte až moc, hlavně je na nich vidět, na těchto holkách, co ten YouTube jakoby za každou cenu chtějí udržet a aby toho nebylo málo, tak mají TikTok, kdy se jim daří a vlastně jsou nuceni pořád vytvářet nějaký ten obsah a prostě se staly obětí toho algoritmu. A je to na nich hrozně vidět, jak je to zžírá, jak jsou vyhořelí, jak jsou z toho nešťastní a do těch videí se to propise, že vlastně bojím se opustit to, z čeho mi dříve či později jebne. A já se na to vlastně jako nechci už dívat. Včera bylo 23.8. a to jsem opravdu definitivně dopsala Svět podle Evy. Jakože kniha je hotová.
jak to vyšlo? Příběh nakonec vyšel na nějakých 194 stran podle Wattu, což je fakt jako hodně. Já jsem něco podobného si zkusila jenom v případě Bumerangu a vím, že to jsem psala čistýho času, dva měsíce, protože jsem psala prakticky denně, až jako na pár pauz. Tentokrát, když to téma je takové kontroverzní, tak jsem cítila spíš už ke konci, že fakt potřebuji skončit. Už to bylo dlouhé. Já jsem psala vlastně od Velikonoc. Já jsem psala ještě v době, kdy jsem byla ve starém zaměstnání. Dejme tomu 4,5 měsíce jsem se teď nikdy věnovala. Ale tentokrát jsem prostě, jsem poučena z předchozích nezdarů, jsem nepsala rozhodně každý večer, ani rozhodně ne každý víkend. Byl i víkend, kdy jsem pak si udělala volno. A samozřejmě o to hůř se potom do toho příběhu zpátky vrací, ale zase o to víc máte při tom jakoby dobrovolném odstupu možnost si víc ten děj promyslet, nebo možná ta pauze byla jakoby darující. A to, že se musíte do toho příběhu vrátit a trošku se v něm zase jako usadit a cítit za ním dobře, je prostě asi detail. Já jsem se právě myslela před pár, že to mám jako dopsaný už jako to, ale přece jenom, že to pár strany bylo, ty konce jsou těžké. V tom smyslu, že jsem přemýšlela prostě, co všechno tam do sebe zapadne a jestli, aby to nebylo příliš moc zase doslovný a takový pravoplánový, ale nechtěla jsem zase už to rozpitovat, protože ty konce už jsou takový, že lidi chtějí, jako, tak už mi řekni, jak to skončilo a kdo to byl a kdo za čím byl a tak dál a už ten čtenář může být jako unavený po těch stránkách, protože pak si myslím, že v tiskové sazbě budeme kolem 350 stran, útlá knížka to nebude. Já jsem původně, a to bylo v době, kdy jsem ještě nevěděla, jestli nastoupím do nový práce, bylo přesně to období, kdy jsem měla za sebou možná už oba pohovory a čekala jsem jako na verdikt, nevím, ale vím, že v té době mě napadl jako super konec pro tu knížku, jenomže ten byl založený spíš jakoby vztahu mezi dvěma lidmi, který skončil a někdo do toho přijde nový a vlastně to měl být takový jako trouhelník, láska, pomsta, nemilé překvapení a tak dále. A já jsem nakonec od toho ustoupila, protože to místo, kde se to mělo stát, toho jsem se vlastně úplně zbavila, nebo ta budova, ve které se to mělo stát, já jsem se té budovy vlastně v té knize zbavila. Mě tady to všechno napadlo až při tom psaní, protože tehdy, když jsem rozmýšlela konec, jsem nebyla zdaleka ani v půlce. A pak jsem se prostě říkala, čím víc jsem se blížila k závěru, nebo po půlce, jsem si říkala, já mám pocit, že to skončí jinak. A on se to fakt stalo. Víc jakoby do toho osudu nebo rozuzlení zakomponovala spíš to, co ten celý příběh protkává a to je jakoby moc, peníze a ona ta láska je tam taková jako ošidná a ošemetná a se záblasky šílenství, takže tam jako nikdy nemůžete ve světě podle Evy vědět, jestli skutečně někdo miluje, jestli skutečně někdo někoho miluje, jo. Není to love story, ale spíš komu vlastně můžete věřit, když udělám jako spoiler. Že to je jakoby v tomhle tom případě, v tomhle tom příběhu, který je fakt celý totálně smýšlený a postavený na ničem. A jediný vlastně, v čem jsem se volně inspirovala, byla kauza lehký topních olejů a tam je spíš jako by posloužily ty jednotlivé osudy, nebo osud zejména jednoho z podnikatelů. A mimochodem byl zavražděn nedaleko od místa, kde já bydlím, v roce 95. Ale já jsem ho v té knize vlastně zavraždila, nebo on byl v té knize mé zavražděný, protože já jsem se rozhodla jako nedávat tam úplně takový fakt z té kauzy, který by byly založený na pravdě, ale i tu kauzu jsem prostě tak trošku zbastlila, protože nějak jsem měla pocit, že se mi to do toho příběhu hodí víc, než vlastně postavit příběh na kauze lehkých topných olejů podle toho sledovat ty postavy. Prostě ne. Protože to neměla být dominanta toho příběhu, samozřejmě logicky nepíšu o lehkých topných olejích. Já jsem koukala, jak jsem to nakonec zakončila a dál vám vlastně k tomu nic neřeknu, protože ten příběh je fakt spletitý. Získaný neskutečnými skutečnostmi. A já mě se vlastně hrozně olivoval fakt, že jako už nemusím to zapsat. Takže jo, to mám za sebou, když to zkrátím. Přichází se ta druhá fáze, spisovatelská, kde jako to máte dopsaný a jak ještě vám jede jakoby nebo v mém případě jde jako ta závislost na tom příběhu a to, že jsem s tím příběhem byla tak dlouho, tak mě vlastně po něm začne stýskat. A já s tím stýskáním přijdu vlastně i pochyby. Jo. Je to dost dobrý? Je to jako uvěřitelný? Prostě to je jméno, cokoliv.
Takže tak, to je zpráva vlastně o stavu mého psaní, a které tímto věsím jako na hřebík. Tak teďka poslední vstup do tohoto vlogu, teďka pátek vlastně v podvečer nebo v pátek večer. A já mám za sebou docela jako náročný den, protože začal tím, že jsem obíhala odběry. Nikdo si udělá dívčí den, já jsem si udělala odběrový den. A jsem absolvovat odběry u své praktické lékařky. Měla jsem absolvovat odběry na Karláku, protože mě příští týden čeká zase vlastně kontrola po roce na hemato-onkologii. Už teď mám z toho nervy. Zvládla jsem zase jenom zařadit brýle, protože jsem třeba by je měl, než půjde do školy. A pracovala jsem jak stekla a to mě bavilo. Před vlastně hodinou jsem měla poslední telefonní hovor, který ale nebyl pracovní, ale byl vlastně s moderátorem a režisérem pořadu Medex Talks. Vy asi znáte z YouTube Terex Talks, to jsou docela světově známý rozhovory s lidmi, nebo teda vlastně moderátor není. Lidi dostali asi 15 minutový prostor říct svůj příběh. Když to Medex je teda moderovaný rozhovor, tak je 15 minutový a vlastně jsem byla podvána na nějakého 20. září, nebo do konce září to bude, takže na to se těším. My jsme vlastně měli hovor, abychom se trošku sladili, abychom se nabrýflovali, takže už pošlu na pár věcí mailem a je to, na to se těším. A i když pořád to hovořit o svém příběhu, ale nebude to jenom čistě o mý nemoci, už jsem, je to 8 let, jo. Takže za těch 8 let něco stalo, já jsem ráda, že v těch rozhovorech můžu mluvit tak každé o čem jiným, víc o sobě a víc o tom, co mě baví, co mě nakonuje. Jaký věci jsou pro mě důležitý, nebo o čem, nad čím ráda jakoby trávím čas a čas je prostě drahocenej a tak dále a tak dále. Prostě to, abych to vedla o tom mluvit hodiny a hodiny. A jak jsem zmínila, kniha Svět podle Ilie napsaná. Já dneska, už je pátek večer a prostě nemusím už pracovat a můžu se už jako víkendově naladit, tak jsem si tu knížku chtěla přečíst. Někam dojdu, podle mě zvládnu tak třetinu ty knihy do toho večer. A chci prostě přečíst jednou. Až to udělám, tak napíšu jsem na teda Davida Velenkovi, že prostě je to tak. Je to tak, pošlu mu to mailem a potřebuju se dostat s redaktorem, kdy začneme, nebo kdy on začne se tím textem zabývat. Protože jak jsem se měla předchozí vstup, bude to si myslím, že je trošku náročnější. Ale tak zhruba jakoby do konce prosince bych byla ráda, kdyby ta redakční část byla hotová. Nevím, ale času bude habakuk, takže vlastně teďko jedno. Tak musím říct, že i ten rozhovor s moderátorem Marek Stolkně tak jako dobře naladil, i když jsme se povídali pořád o vážných věcech, ale tak člověk se jistě uvědomí, když shrne nebo rekapituluje nějaký období, že mám z toho vždycky dobrý pocit, to vidí jakoby směrem, kterým já chci a že ten osud už je mi víc nakloněný, když člověk neví, že den, hodina, všechno se to může zhatit jednoho dne, ale já si vždycky říkám, takhle nejde uvažovat, prostě žiju, no. Prostě žiju a dělám to, co mě baví, to je důležitý. Jaký z toho mám pocit. Ani to s nikým takhle probrat jakoby nezávislým a samozřejmě rozhovor potom bude viset na internetu a bude i nějaký televizi, tuším, zapomněla jsem který, ale ne nějaký velký. Tak je to vždycky takový, člověk si říká bacha na to, co kde řeknu a pak říkám, já jako vím, co chci říct a nechci furt si dávat bacha, myslím v té otevřenosti, v té sirovosti, to si myslím, že stejně nikdy neuhlídám a budu vždycky na dřeň, takže je mi tak nějak jasný, jak se ten rozhovor bude vyvíjet už teď. Před měsícem, než se ještě vůbec udá. Takže to je všechno. Moc krát děkuju, že jste ho zhlédli a pokud máte jakýkoliv dotaz, tak se klidně ptejte, pište a těším se zase u dalšího videa. Čau.